Ach jo. Dámy a pánové, vítejte u další epizody z Miner Plus. Možná jste se tuto informaci dozvěděli už s předstihem, protože často streamy Miner na Twitchi kategorii Marvex. Každopádně stala se mi taková jedna nemilá věc. Zabanoval jsem se sám na Mineru. Možná si říkáte, Marvex, jak může být někdo tak hloupý, aby se zabanoval sám na Mineru? Říkal jsem si úplně absolutně to stejné. Tady máte klip toho, co se stalo, a potom vám k tomu podám nějaké menší vysvětlení. Potřebuješ něco reálně? Jo, crushing wheely, pravda. Crushing wheely potřebujem. Jasně, tam 10 alloy, dřevo a shooter doprostřed. Kelo? To nebyla moje chyba, ne tohle? Tak to byla moje chyba. A je to v píči. A je to v píči. Dobrý, tak to vyřešíme trošku jinak, no. Mám problém asi! Takže ten stroj už příště nedáváme tam, jo? Dobrý den. Dobrý den, Mr. Schuhajmacher. Co jsi robil? Presně, krok. Dal jsem do Netherite bedny 5 těžících strojů, které byly předpokládám plný. Ty jsi si ju potom zobral, alebo čo si spravil? Já jsem ji potom rozbil, řekl jsem si, že to pomůže. Oh my god. A to bylo u teba doma? Mhm. Dobre, nikdo nesmíš do tých čankov, jinak sa softbanne, jako si sa ty práve teraz sám. Jak se z toho dostanu? Dve varianty. Buď GameRig musí v konfigu zvýšiť to, čo tam píše, že je problém. Mm-hmm. Čož je veľká pravdepodobnosť, že bude problém. Rollback by možno mohol pomôcť. Alebo spraviť takú vec, že cez nejaký command zmazať entity v rámci tej oblasti. Mm-hmm. Entity povedané, by boli dobrý smazať. Prišiel som o veci, daj v piči, no. To ešte si neprišiel, len ako, že... Čo ty si práve spravil je v podstate... Vieš, čo si... Kápeš, čo si spravil, jo, ne? Mhm. Ja vám nestíha tolik itemu v jedný bedne. Nebo na jednom míste. V podstate áno. Toto dokázal napríklad aj Galactus spraviť vo Vanilla v Miner jednotke ešte. Fakt? Mhm, to dokáže spraviť, pokiaľ máš knižky, ktoré zaplníš všetky stránky všetkými znakmi a potom tie knižky nakopíruješ x tisíckrát a podávaš ich do jednej čestky, ktorú keď rozbiješ, tak to urobí toto. Alebo keď ju otvoríš, to stačí viac menej. Čiže ty si to dal do čestky a keď si ju otvoril, tak ťa to kyklo, hej? Uh-huh. A potom si tú čestku rozbil, uh-huh, že to pomôže, hej? Uh-huh. OK, čiže miesto toho, aby to bol ojedinený, aby to bol uzatvorený spôsob toho... OK, fajn, lovely. Stiahni si tento modík a hoď si to medzi mody. Tady věce, že tady věci si uděláme uvidíme znova. To je jedno, hlavně co můžem připojit na miner. jako to, že přijdou pár kryt věcí, to se dá vycraftit hned, že jo, to jako není problém. Jo, já vím, Maty spravil presne toto isté na pokečku. Na servery. Když dělal ten svůj sklad, že jo, já vím. Jo, on jak zbalil všetkých těch 6, možno len 3 sklady vtedy dohromady, tak to stačilo na to, aby to preťažilo. Dobre, pripojil si sa. Loading terén. Ne. Odpojil si sa? Mhm. O 30 bitů jsem to přesáhl. O 30 bitů jsem to přesáhl. To jsou dva bloky, ty vole, ne? Posílám variantu bez kus tento. Jako v nejhorším případě můžeme spravit... Jo, jsem tam! Nice! Let's go! Zapal to. Nesrandu. Dobre, takže ideálne, čo teraz Marvene robiť? Nenávat všechny stroje do jedný bedny. Do toho skúsiť, už to bude fungovať, ne, ale... Don't do it. Stalo sa jednoduše to, že Minecraft, nebo Java, tak má omezený počet bytů, ktorý môžu být v jedný bedne. Tím, že jsem do té bedny dal 4 těžící stroje, tak jsme překročili limit maximální dat, který můžou být v jedné bedně. Nenapadlo mě nic lepšího, než se z té bedny vytáhnout tím, že tu bednu zničím. Víte, co se stalo?
Viděli jste to. Dostal jsem soft ban díky tomu na Mineru. Soft ban znamená to, že sice nemám ban, ale stejně si nemůžu připojit, protože to tady bylo rozbouraný, takže momentálně chvíli jsme to rozmístili do dvou různých beden a řekl bych, že je to trošku lepší. Takže budeme doufat, že je to v pohodě. Každopádně, aby dnešní epizoda nebyla jenom o tom, jak jsem hloupý, tak dnes bych chtěl s vámi společně udělat farmu na vajíčka. Proč farmu na vajíčka, ptáte se? Protože v další epizodě budeme dělat něco šíleného. Konkrétně v další epizodě budeme dělat farmu na Blaze Cakey. Jak víte, my tady od Petra máme nějaký nakoupený. Protože Blaze Cake je mnohem lepší a výkonnější zdroj výživových surovin, který je absolutně boží. Takže my budeme potřebovat spoustu vajíček, budeme potřebovat hopry a budeme potřebovat definitivně spoustu koberců, aby tam ty slepičky jako vydržely. Což jako já si myslím, že nějakých pár jako staků koberců budou bohatě stačit. Ale rozhodně bych udělal ještě trošku... tady nic. A potřeboval ještě iron cheaty. Udělal bych ještě trošku víc item voltů, protože mi přijde, že jich máme málo. Potřebuji 8x9, takže 72, takže něco přes tak lehce. A to mi nepřijde, že momentálně máme. Iron cheaty určitě někde máme naskládaný, jako definitivně. Kde máme? Tady nějaký. A máme i barely, výborně, to se obojí velice hodí aktuálně. Mrkneme, jestli nejsou i tady iron cheaty. Já jsem tady už ty bedny začal trošku třídit, aby tady nebyla úplná katastrofa. Protože ta katastrofa je, no jak to říct, katastrofální. takže to tady musíme trošku ještě upravit potom, ale bohužel iron cheaty tady nemáme. S tím, že máme i poměrně málo barelů. Barely se dají udělat poměrně jednoduše, uděláme prostě bum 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 bum. Bum bum. Bum bum. A takhle se dělá barel, ok. To je poměrně jednoduchý, těch barelů nepotřebujeme asi až tolik. 51. Teoreticky 51 barelů by nám mohlo stačit, actually. 47, ok. Takže to máme kolik? Máme něco málo přes, tak to by nám mohlo aktuálně vystačit. Cashpa něco dál budeme potřebovat, tak je dost hoprů. Já bych to udělal přes hopry, ono by to šlo udělat i přes shooty a bylo by to rychlejší. Ale my to nepotřebujeme ani moc rychlý, ani moc efektivní. Takže si myslím, že udělat to přes barely asi přes hopry je asi optimální jako možnost. Ale budeme jich potřebovat fakt raketu těch hoprů, takže pojďme si jich pár udělat. Já možná to udělám v normálním craftingu, protože tady dělá to v tomhle prostě annoying. Takže to uděláme možná v normálním craftingu ty bedny. Ono je dobrý, že můžeme udělat z jakýhokoliv bloku, z jakýhokoliv dřeva ty bedny. A je to naprosto v pohodě. Hele, máme staka 33. To si myslím, že je optimální počet. Přes item collector by to šlo taky, no, ale... nevím. Ale my nemám žádný item collector, chat. Uděláme to přes hopry. Pojďme udělat něco taky takovou tou starší. Rozumnou a rostomilou metodou, co mi na to? Dlouho jsme nic, žádnou starší rostomilou metodou nedělali, takže si myslím, že optimální čas na to začít. Každopádně ta farma na slepičky bude právě v naší továrně. A chtěl bych tam udělat celou tu farmu na Blaze Cakey. Tam je poměrně důležitý, že na Blaze Cakey potřebujeme cukr. Proto chci zakomponovat tu naši sugarcane farmu do tohohle výrobního procesu a myslím si, že by to pro nás mohlo být nejoptimálnější řešení. Protože jakmile to začneme dělat jinak, tak to bude zbytečná bůračka. Takže to musíme udělat někde tady. S tím, že ono jako ty sugarcane se, nebo ty sugary se dají i jako převážet poměrně jednoduše, takže by to nemuselo být až zase takový problém. Říkaj, já chci, aby tady zastavila, chci vidět, kolik je tady sugarcane v té bedně. To není vůbec jednoduchý to chytit, jako. Není tam nic, ok. Chápu, pochopitelné, dobrá. Cashpad cukru je tady docela hodně. Já nevím, jestli ta farma bude stíhat obojí, ale teoreticky by podle mě měla. Čokoládku už máme taky dost, ne? 446, ona to dlouho nedělala. A já bych ty slepici dal normálně jako regulárně sem. Asi bych se to nebál a naházel bych je tady. Ono jako až zas tak extravagantní to být nemusí. A budeme tady mít krásnou farmu na slepičky. A možná jako podsaď? Ne, ještě o blok dál, takhle. A tady budou ty hopry, který jsem si samozřejmě předvykraftil dopředu, protože nejsem hloupej, že jo? Takže jsem si udělal dopředu samozřejmě, abych nemusel craftit teďkom. Nemusíte se bát, že by byl jako hloupý človíček. A půjde to asi tady ten výstup, takže všechny ty hopry povedem tady do toho jednoho. A vesměs už jedno, jak to tady uděláme. Ale veškerý ty hopry půjdou prostě do toho jednoho, který bude jako vývodní hopr pro ty slepičky. Což je taky fajn, bych řekl. Takový alrighty. Tak, možná to reálně jako můžeme dát i semka. Na každý jeden hopr teďkom položíme koberce. To je taky poměrně jako nedílná součást tohohle procesu, protože bez těch koberců by se tam mohly ty slepice zasekávat, je to takový annoying, takže ty koberce jsou taková fajn věc prostě v aktuální chvíli. Tak a aktuálně tady dáme asi plenky, s tím, že potom to asi změníme a dáme tady něco, asi sklo bych tady dal, asi bych zvolil sklo, to mi přijde jako nejrozumější možnost a já jsem si samozřejmě nevzal vajíčka. Podle mě by to reálně nebylo video z Mineru, kdybych něco nepostral, něco.
úplně neskazil, nebo něco nezapomněl, nebo se něco nestalo, tak by podle mě nebyla epizoda z Mainru, reálně. Protože to jsem prostě já, jakmile si vezmu všechno potřebný, tak je podle mě něco hrozně špatně. Mara Classic, Mara je dobrý v Minecraftu, ale hold prostě hloupej. Jo, to jako není tak, že by byl špatný v tom, já jsem jenom hloupej. Já bych rád vyházel nějaké věce. Konkrétně asi tohle a tohle, tak, protože to nebudeme potřebovat aktuálně. Než bychom potřebovali Steam Engine aktuálně, jo, ale pojďme to neřešit. Tak, těch vajíček nemáme až zas tak moc. Proto bych ještě nedělal ten samotný stroj na výrobu Blaze Cakeů. Přijde mi to jako trošku zbytečné v aktuální chvíli, vzhledem k tomu, že my potřebujeme prostě spoustu vajíček a z těch vajíček potřebujeme dělat další vajíčka, to znamená, že musíme rozmnožit více slepiček, tak to chviličku potrvá a oni ho rostou podle mě nějakých 10-20 minut, takže během toho půjdeme dělat něco dalšího zajímavého, protože v momentální chvíli si nemyslím, že budeme mít dostatek slepic na to, abychom to rozjeli. Tak, slepice, jste volný. Dvě slepice. Ivone, oranžová. Jedna slepice, jedna, dvě, ok, takže jedna nebo dvě slepice z jednoho staku je fakt malinkou, upřímně, to je fakt šíleně málo. Čtyři! Oh, můj bože, RNG God, a Mara RNG God, jakoby. Hoši, tak Mara jo, teď RNG God. Tak, vítejte slepičky moje, vítejte v Terezíně, dobrý den, vítejte. Vyrostete za 1200 sekund, takže za 20 minut vyrostete, ok. To chviličku potrvá. Každopádně, mezi tím, než vy porostete, tak já potřebuji najít ten jeden hopper, který se chytře tady umístil. A potřebuji tady dát item vault zatím. A ten item vault asi může být menší, protože reálně není potřeba, aby teďkom tam těch vajíček bylo moc, takže možná jsme těch item vaultů ani nemuseli tolik dělat. Já doufám, že tohle se bude fungovat mimochodem. Pojďme to rovnou vyzkoušet asi, jestli to funguje. Jestli když dám item vault a do něj dám hopper, jestli se mi tam ten item dostane, jestli nezůstane v hopru. Dobrý, dostane, výborně. Ok, to je věc, kterou jsem potřeboval vědět, děkuji za informaci, pane Minecrafte. Tady zatím dáme tohle. A určitě to budeme muset vymyslet trošku jinak, ale v momentální chvíli, kdy my potřebujeme jako spoustu vajíček, mi přijde, že tohle je jako optimální řešení. Tady vyroste pár slepic, ona každá jednou za 10 minut snese vajíčko zhruba. Tady vidíte, že 500 sekund, 300 sekund, jo. Že jednou za 10 minut zhruba, nebo jednou za 5 až 10 minut, tak snesu vajíčko. Což je pro nás poměrně v pohodě, vzhledem k tomu, kolik tady můžeme mít slepic. Já nevím, třeba 30, možná víc i než 30. Tak si myslím, že je to docela fajn. A možná jako tenhle prostor pro ty slepice bude reálně jako dostačující. Ono jako těch vajíček bude asi dost i tak. Každopádně já můžu zatím jít do crateu, tady to bude do singlu. A ukážu vám, jak bude vypadat ta Blaze Cake farma, kterou budeme stavit v další epizodě Mineru. A ve finále to bude něco takového. A jednoduše a v rychlosti vám to vysvětlím. Jedná se o to, že tady, jo počkej, kde začínáme? Jo, tady. Tady půjdou vajíčka, půjde tady cukr a půjde tady rozdrcený netherrack. Ten netherrack je trošku problém, protože ten bude muset dávat ručně, ten se nedá žádným způsobem kraftit, co jsem tak pochopil. A z toho, tak my uděláme tady tyhle ty Blaze Cake Base, který jdou pod lávu, naplní se lavu a vznikne z toho Blaze Cake, klasický. S tím, že lávu generujeme tím, že tady máme cobblestone, takže tady budou cobblestone generátory, který se rozmixují díky Blazeovi, který má v sobě Blaze Cake, ty se rozmixují a napustí se tady láva. Mám tady tři, aby to nějak hezky stíhalo, jak vidíte i tak to tu lávu moc nestíhá, ale je to pořád dostačující, pořád se to nějakým způsobem jako plní a ten proces, který tady je, tak ty Blaze Cakey jako jsou tady ve frontě, takže si myslím, že je to poměrně v pohodě. O můj bože, tady zase lidí, tyjo. Každopádně v minulé epizodě, co jsem měl s Pedrem, kde jsem ukazoval vláčky nebo vlakovou dopravu a Bright jsem tam předával nějaké věci, tak jsem ukazoval spawn, ale osobně jsem se na ten spawn pořádně nedíval a hrozně rád bych se tam podíval, protože mi přijde, že ten spawn bude mít pár jako věcí, které jsou tam nový, na kterých se chci podívat, protože už obchody se tam rozrůstají. A poměrně dost mě zajímá, co lidi prodávají v těch obchodech. Těch obchodů je tam fakt spousta a žádný jsem ještě neviděl. Takže bych využil dnešního prostoru, dnešního času na to, aby jsme se podívali, co lidé prodávají v obchodech. Pedro má dobře tu farmu vyřešenou. Pedro má dobrou farmu, ale nemají moc optimalizovanou, bych řekl, co se lávy minimálně týče. Protože ta výroba lávy je docela v pohodě, ale na druhou stranu Pedro nemá Steam Engine, takže nemá ani tu možnost ji optimalizovat. Tak jo, jdeme tady. To je něco modrýho. Co to je? Někde tady. Zebra. Jo, Moonova zebra, ok. Tady má obchod Pedro.
Tady má nějaký enchanted knížky, jasně. To se může hodit. Tady má taky enchanted knížky, jasně. Teoreticky je to fajn. Irony. Má asi v pohodě cena, bych řekl. Blaze cakey jsou hodně v pohodě cena. Andesit alloy. Nevím. Brass ink... Ty vole, co to bylo za zvuk. Brass ingoty bych dal si levnější. Netherite asi v pohodě. To někdo vykoupil, že je netherite u Pedra? What? Pointed drips to v pohodě, ale ten precision mechanism je kdo v pohodě. Tak, tady máme ty zebry. Podle mě to on zdražoval trošku, ne, ty zebry. Sedla 10 diamantů, zlatý jabka, zebra 20 za jednu. 14. Nic moc. Tak, pokračujem dál, protože tady jsou další obchůdky. Tady má kilo obchůdek, ten je ještě tady od začátku. Tady má ale ve flashce, anebo tady má ale plišáka. Což ale ve flashce bych si možná i vzal, tyjo, to jako není až zase tak tragický. A myslím si, že se dá z toho pustit, ne, z té flašky. Mám pocit, že ano. Tak tady je ta naše hra, to je jasný, tady je můj obchůdek, kdy už pro mě nebude ani čokoláda, no jasně. Tady už není čokoláda, Block of Experience, what? Vzali jsme tady zajímavou platbu. A to je jako jak funguje Block of Experience. A mimochodem ten blok je fakt pěkný. Ten blok je opravdu pěkný. Jak se to kraftí? Takže na to potřebujeme Nuggety of Experience, který se získává jasně. Takže když drtíte orečka, tak máte šanci, že vám to drobne ten nugetek. Jasně, chápu, to je hodně zajímavý. To je fajn. Z toho by se dalo něco postavit, upřímně. I když ono, jak to na sebe navazuje, ty bloky je taky zvláštní. Ale myslím si, že by z toho něco šlo udělat. Cashman, tady máme další obchod. Obchodná čtvrť, jasně. Tento obchod upřímně nevím, komu patří, ale vzhledem k tomu erbu, tak předpokládám, že je to Bright, že jo? Ale nic tady nemá zatím. Ale myslím si, že tenhle obchůdek je Bright. Tak tady máme vpravo obchod, vítej v Moonovom shope. Má tady netherite vyprodaný, jasně. Emeraldy vyprodaný, irony vyprodaný. Max enchant item, jeden za 100 diamantů, jasně. To je tady docela v pohodě tohle. OK, to bych si možná vzal ten meč, protože to nechce dělat. Enchant apple, Totem of Andex za 32 diamantů, OK. Slimy, 5 kusů za 1 diamant, to je docela drahý. Vlna, 64 kusů za 1 diamant. To je asi v pohodě a pek tady se hodně levnej mi přijde. A baťušky tady má baťuji s abilitkou, jeden kus, jeden dia, vezmi si ho ze stěny, OK. Pak tady má Galatus obchod. Prodává poměrně zajímavý sortiment. Koukám, že vytrskala ten hlavy, mu nikdo nekoupuje. Malý, velký. Kapesní beacon, lol. Chat, proč my nemáme kapesní beacon? To je dobrý nápad udělat si kapesní beacon. To je actually dobrý nápad. OK. Tak ale to bychom mohli udělat. A tady jsou ještě další obchůdky, tady je villager. Cenu zjistíš tady. Jasně, takže tady se prodají villagerové. Pak tady. Tečí obchod. Taky Moonův. Kamo, může Moon udělat jeden velký obchod a nezahltí to tady milionem obchodů, ty vole. OK, tady má enchanty, chápu. Kam si to dali další minutu v obchodu, tak se posedu. Výstavba ninja obchodu. What? To ninja obchodu. Tady jsou koňové a koňové jsou rychlejší, nejsou stejně rychlí jak zebry, ale umí skákat. Nepořídíme si místo zebry koně? To by možná taky nebylo úplně od věce. A to je poslední obchůdek tady, OK. OK. To je docela zajímavý tohle z toho. A je to fajn, zatím ta obchodní zóna tady. A to je myslím všechno, ne? Tady už nic dalšího asi nebude, předpokládám. Můžu spodět ještě tímto směrem, jestli tady náhodou někdo nemá obchůdek, ale pochybu, že tady už není obchodní čtvrť. Ale třeba to tady někdo mít bude, nevypadá to, OK, tak jo. Vrátíme se zpátky domů a uděláme si asi přenosný beacon, to je actually jako dobrý nápad. A docela mě zajímá, jak ten přenosný beacon bude fungovat. Marty je top, takže si necháme, víte co, necháme rozhodnout diváky na YouTube. Pokud chcete, abychom si nechali Martyho, tak to napište do komentářů, pokud ne, tak to taky napište do komentářů. To bude asi ideální řešení tohohle našeho problému. Podle mě jsem zavraždil villagera zas. Tak, OK, my budeme potřebovat další beacon. Já přemýšlím, jestli tady potřebujeme všechny ty beacony. Protože zrovna hejst je tady asi k ničemu. Takže ten si můžeme vzít. Pojďme zkusit udělat ten kapesní beacon. Budeme potřebovat iron bloky definitivně. A pojďme s tím trošku experimentovat s tím beaconem. Mě zajímá, jestli když ho položím a bude jako pojízdný, jestli bude fungovat a bude dávat efekt. To mě velice zajímá upřímně. Jako šíleně mě to zajímá. Kolej asi nemám u sebe, že? Takže my budeme potřebovat takovou jednu věc, která je tady tadle, card assembler. K tomu budeme potřebovat páčku.
Já nevím, jestli nějakou páčku tady máme, předpokládám, že bychom mohli mít. Po případě se vykraftíme. Okej, vypadá to na to, že si prostě vykraftíme, kašlat na to. Tak, vykraftíme si páčku. A budeme potřebovat kole, ale kole bychom taktéž někde měli mít. A možná budou v bordel bedně. Jsou tady kole, výborně. Následně potřebujeme ten beacon, budeme potřebovat lepidlo. A nevím, jestli tady máme lepidlo, tady není. Tady taky není, takže si musíme udělat nové lepidlo. Nebo jste viděli někde lepidlo, chat? Já mám v inventáři. Pojďme se nebavit o tomhle, pojďme přeskočit konverzaci o dům dál. Pojďme se o tom ještě vozík potřebovat, ten můžeme vycraftit, dobrý. A potřebujeme tam pec nebo ne v tom vozíku? Pojďme tam tu pec asi dát klidně. Proč ne? Pojďme se prostě nebavit o tomhle, jako reálně, pojďme se o tom nebavit, jsme na to. Co za to? Jak jako co za to máte stream, vole, jak jako kurva co za to chat? Jak jako co za to? Tak, dobrá. A my tedy musíme udělat to, že tady dáme kolej, na to dáme vozejka. Já bych mohl využít to, že tady mám ty nugety a z těch nugetů udělat ten vozejk, jako reálně. Tak. OK. Plus tady jsem měl ještě ten kart assembler, to můžeme dát takhle. OK. Momentální chvíle. Zkusíme udělat jenom menší. Funguje to takhle už? Jakože takhle malinký. Je on potřebuje ne, dobrý, takhle funguje, dobré. Tak jo. Dáme mu nějaký efekt, který my nepoužíváme, takže teďkom tady nemáme ten haste, že jo? Když mu dám ten haste, tak mám haste. Jo, logicky mám haste. Teď když to celý přilepíme, a dáme to do toho vozíku, zůstane nám ten haste, nebo ne? Chyba? Ono se to vypne, to je smutek. To je hodně smutný. To je škoda, to by bylo hrozně opa. A teď se zapne. Ale musíme tam, je tam ten haste? Jo, okej. Okay. Takže my to můžeme dělat takhle, jako dá se takhle vypínat a zapínat beacon, no. Já nevím, jestli je to pro nás jako dobrý. Jestli se nám to jako hodí. Já nevím, jestli se nám hodí sebou tahat prostě kapesní beacon. Ne? Jak mi to přijde asi jaký jako zbytečnost upřímně. Že v tenhle moment to prostě nevyužijem. Bohužel pane beacon. Je mi líto, rada rozhodla. Je mi opravdu líto, ale kapesní beacon je úplně k ničemu v tomto momentě, takže... Je mi opravdu líto, tak. Na vlaku podle mě taky nebude fungovat, protože v ten moment, když zapnete ten minecart dole, tak se z toho stává entita, že jo? A v případě, že to entita, tak to prostě nefunguje, takže na vlaku to bude úplně to stejný. Zastavíš vlak, bude to fungovat, když ho disemneš, ale jinak ne. Takže to fungovat prostě nebude. Ale jako nápad od Galactu se jako cením, jako zajímavý nápad dle mýho názoru. Ten beacon byl přilepený. Co máš teda za skin? Svůj skin? Co máte za problém s mým skinem? Nějaký hroty tady? Nápad od Galactu se cením, tak mu ukradnu. No tak neukradl jsem ho, ale jako nápad je to dobrý, že jo? Je to něco novýho, něco zajímavého, víš? A to je super. Je, my tady máme ještě ty dva ty, vole. Nechcem si je někam vystavit. Kam, kdyby jsme měli ještě třetího, tak je můžeme nechat tak, no taky. No. Blbý. Co s nima budem dělat, chat? Napište mi do komentářů, co mám udělat s těma alojema, protože to mě upřímně docela zajímalo, protože nemám žádný nápad, jako co s nima. Teda s Vexama, ne alojema, pardon. Utratit je? Hej, chat, ale vy byste všechno vraždili pořád, to vůbec není hezký od vás, víte? To jako vůbec není hezký od vás. Bychom někdy měli mít víc klecí, ne? Jo, tady 9. Půjdeme si pro ty otroky, co máme venku, protože bych je přemístil už. Přijde mi, že jak se tam houpou a taháme je za koule, tak už to není úplně jako dobrý. Vypustit? No ale když je vypustím, to oni na mě zautočí. To není úplně ideální, ne? To bych chtěl udělat nějakou past, kámo. Na někoho. To bych reálně chtěl udělat nějakou past. Tak pojďte, rádci moji. Můžu ho takhle chytit? Jo. Udopím akvárko, však máme místo pro něm. Pojďte. Sabíci moji, no pojďte. Jdete do klece, teď jste byli celou dobu na čerstvém vzduchu. Ale vaše leháro aktuálně končí a tady začnete makat. Nesčernáte. Tak, šikovní. Dovolená skončila, makejte. Zasínáme. Vyrábí elektřinu. Kámo, to by bylo dobrý, kdyby tady byl něco, jak má křeček, vole, že v tom budou běhat. To by bylo hrozně cool. Kdyby jsi měl v krejtu něco, co ti může pohánět zvíře, že by v tom běhalo zvíře, čet. A reálně by třeba umřelo, kdyby jsi mu dal pauzu, kámo. To by bylo mega dobrý. Tak jak jsou na tom naše slepečky, mi řekněte spíš. Začali už klást vejce, nebo ještě nikoliv? To je to, co tu běží aktuálně. Nezačali jste.
Kámo, ještě 10 minut, však už natáčím 30 minut. My jak jsme neměli načtený, to je bída. No každopádně, dámy a pánové, z dnešní epizody je to všechno. Pro mě bylo prioritní vám ukázat to, jak jsem se sám zabadoval tady na Mineru. To bylo to nejpodstatnější. A do příští epizody, tak si nachystáme tam ty Blaze Cakey, což bude poměrně zajímavý stroj a bude trošku komplikovanější než klasický stroj, takže si myslím, že by to mohlo být velice zajímavé. Následně je plánu dodělat si obchod, takže se máte na se těšit, boys. A ode mě to dneska všechno, uvidíme se zase příště a zatím, ahoj!